Tohle to teda vymysleli Mladý Boleslavi. Jasně. Fakt geniálně. Já musím jako říct... se to k něčemu jako jo, nebo mě přijde taky zbytečný? Ne, nehodí se úplně k něčemu. No. Je to jenom machrování do pořadu Ukaž káru a pravdních věcí. Ale musím říct, že já odevídám samozřejmě furt jen ten spodní. No. Ale ještě jsem s tím autem jako nic nestěhoval, ještě jsem s ním nepíš, nevím. Musím říct manželce, že to musím jako otestovat, protože prostě jako nápad mi to přijde, je to velmi elegantní, asi je to praktický, zajímavý, je to zajímavý. No, prostě v tom, oni by furt strašně rádi v tom koncernu Volkswagen jako by tu Škodovku upozorňovali, já si nemůžu prostě pomoct, oni mají hezčí auta, oni mají prostě hezčí auta než to VW, no. Jo, tak tohle to je hodně zábavný.